Her scarf. I'd know it anywhere. Lissy, there's someone outside. It might be Betty. Edward, they murdered a child? What does that say? God forgive me. We will find her. Betty's fine. Vzpomínáte si na minulý pátek, kdy jsme tady společně s Jirkou opět usedli, abychom vám odvyprávili, co se odehrálo v uplynulých dvou dnech na poli videoher? Pokud si to pamatujete stejně jako Jirka, tak víte, že vás tentokrát asi opět znovu čeká takový lehce vyjetý novinkový souhrn, dovolím si říct tohle slovo. Ne, samozřejmě nemusíte mít strach, doufám, že naše nějaká opotřebovanost v rámci tohle týdne nebude znát na tom, co jsme si pro vás připravili. Je toho tradičně hodně, to už asi myslím ani nemusím vůbec říkat, a proto pojďme rovnýma nohama skočit do první zprávy, která se týká norského vývojáře Ragnara Tornqvista, tedy tvůrce Dreamfallu a dalších her. A on přichází s něčím dalším. Ano. Tou novou hrou je Draugen, což už ten název odkazuje právě k Norsku a norské mytologii. Je to mysteriózní hra, kterou, jak si ty už tady poznamenal, napsal její scénář a vede její vývoj Ragnar Tornqvist a podílí se na ní i další vývojáři her, jako je například Longest Journey. Ta hra vyjde už v květnu na PCčku, míří na Steam a GOG. Taková ta informace, kterou dřív jsme úplně nutně nezmiňovali, ale teď si myslím, že ve světle posledních událostí a exkluzivit na Epic Store se to sluší poznamenat, přičemž někdy později, snad v průběhu ještě letošního roku, by měla dorazit taky na konzole PlayStation 4 a Xbox One, o switchový verzi se nemluví. Je to first person explorativní záležitost, která nás zavede do Norska, kde teda tým Ragnara Tornqvista sídlí do 20. let, myslím, že to je konkrétně rok 1923, a hlavním hrdinou, kterýho se co hráč ujmeme, je americký cestovatel Edward Charles Harden, který vyrazí do takového jako bohem zapomenutého místa. Mám pocit, že autoři tou hru nazývají Noir Fjordem nebo Fjord Noirem, k čemu se odkazují k určitý atmosféře. Toho hlavního hrdinu, toho Edwarda, bude doprovázet jeho chráněnka Lizzie, a důvodem, proč oni se vydávají do této nějaký řídce obydlené oblasti a divočiny, která je jako velice pěkná, ta příroda vypadá moc hezky a vůbec to technické zpracování i stylizace, tak tím důvodem této cesty je skutečnost, že zmizela Edwardova sestra jménem Betty, která je pohřešovaná, a on se jí snaží vypátrat. Nicméně se zdá, že samotný Edward má svých problémů až a z toho málo, co vývojáři zatím naznačili, to vypadá, že se stal dobrovolným vězněm svý studovny, svýho sídla, a na tu cestu se vydává velmi neochotně, vlastně jenom v důsledku takovýhle nějaký jako rodinný krize, do který on musel nějak zasáhnout. A je to prostě člověk, který, jak naznačují autoři, je jako nějakým vězněm vlastního svědomí, vlastní minulosti. Prostě zase je tam nějaký temný tajemství, který budeme tak jako v těchto případech obvykle odhalovat. Ta postava té Lizzie, což není ta sestra, ale ta tvoje chráněnka, která tě doprovází, by byla velmi zajímavá. Já si to představuji trochu jako v posledním Bioshocku, jako nějaký kompanion, který ho sice neovládá další hráč, ale který by měl fungovat nezávisle na tobě. Měl by být po většinu té hry asi ti přítomnej a měl by prý velice jako živě reagovat na ty tvý, respektive Edwardovy akce, a zároveň s tebou komunikovat sobě s hráčem prostřednictvím nějakých nových dynamických dialogů. Ono to zní taková jako taková PR floskule, a dokud to člověk nevidí v akci a v praxi, tak je obtížný domýšlet, jestli to skutečně nějak revoluční bude. Zatím jako těžko soudit a hodnotit to, ale minimálně výváři naznačují, že ty dialogy by měly být nějakým způsobem originální, a to jednání s touhletou postavou, kterou řídí teda jinak umělá inteligence. Zajímavě zní i skutečnost, že se bude proměňovat prostředí v průběhu té hry, nejen tak, že budeš putovat někam jinam, ale že jeho podoba těch stejných kulis se nějak bude měnit. A když na to má mít jednak počasí, tak to si asi představit dokážeme. A v druhý úrovni na to má mít pak vliv psychický rozpoložení hlavního hrdiny, protože jak jsem říkal, ten má nějaký svý vlastní problémy, a asi podobně jako ve hrách inspirovaných Lovecraftem, tady bude nějaký důležitý jako úroveň, i když oni to tak přímo nenazývají, tvý soudnosti, jo, nebo takový ty nějaký příčetnosti, a zřejmě to, jak se bude zhoršovat ten psychický stav, tak se podepíše i právě na tom prostředí jako takovým, respektive na jeho vnímání. No a jinak samozřejmě slibují autoři nejrůznější příběhové zvraty, který bychom od takovýhle mysteriózní hry na pomezí hororu, thrilleru očekávali, ale nenazývají to klasickou adventurou, říkají, že to je explorativní zážitek, takže asi někdo by to mohl honlivě označit za nějaký
walking simulátor nebo prostě hru tohodle toho druhu. No a doplním jenom něco málo ještě o těch autorech, o tom studiu, protože tvoří ho teda bývalí zaměstnanci Funcomu, ale není to hra od Funcomu, je to hra od studia Red Thread Games, což je nezávislý norský tým, který vznikl v roce 2012, pokud se nemýlím, a co by takovýhle solo studio má na kontě Dreamfall Chapters, ale právě tvoří ho veteráni, kteří dřív pracovali ve Funcomu na hrách jako Longest Journey nebo Secret World. Pokud jste si třeba v těchto hrách oblíbili hudbu, tak i ten hudebník oblíbený Ragnarův ho doprovodil zase k tomuhle tomu projektu. Na Draugenu se začalo pracovat už v roce 2013, to mě překvapilo, že opravdu dlouho ve vývoji. Původně měl být v roce 2015 a tehdy byli výváři ještě okouzlený blížící se VR vlnou, protože ty headsety ještě nebyly, takže to měla být čistě VR záležitost. Dneska naopak, aspoň teď se o tom nezmiňují, to vypadá, že tam VR podpora úplně chybí, nejen, že to není VR to only, ale že to vlastně VR to není vůbec. A Ragnar Thornqvist v příspěvku na oficiálním blogu, který zveřejnil v listopadu, i přiznává, že ten vývoj několikrát restartovali, několikrát začínali téměř od začátku, je zjevný, že pořád jsou tady nějaký společný prvky, ale se to hodně vzdálilo té původní vizi. Nicméně říká, že tato verze aktuální, která vyjde, je ta nejlepší z těch všech, který měli rozpracovaný, a že je zároveň teda jako rád, že žádnou z těch předchozích dokonce nedotáhli. Ano. Protože jako jsou si teďka jistý a vědomí toho, že by žádná z těch předchozích, i kdyby se jí podařilo dokončit, nebyla prostě tak dobrá jako tato. Dobrá, tak já nás vezmu zpátky k BioWare, k té kauze, která se rozhořela kolem této společnosti v souvislosti s článkem na Kotaku a v souvislosti s vývojem Anthemu. Ve středu jsem tady rozebíral dlouhých 20 minut cca, takže už není potřeba dál tu kauzu řešit, ale je zajímavý to, jak se ještě dovyvinula, protože už se nedá říct, že by se nějak dál někam posouvala, nebo že bychom to očekávali. Potom, co vyšel ten článek, tak se ozvali lidi z BioWare skrz ten svůj post na vlastně blogu BioWare, kde odmítli nějaké nařčení z toho, že se něco nepovedlo, a víceméně všechno, co v tom článku bylo zmíněno, tak takovým tím svým korporátním jazykem úplně dementovali. Dál se k tomu nechtěli vyjadřovat a ještě si tam v tom závěru neodpustili tu poznámku, že si myslí, že podobné články ničemu a nikomu neprospívají. A zdálo se, že jako tohle je to prohlášení, který na tohle konto přijde, ale naštěstí teda se na veřejnost dostal i e-mail, interní e-mail, který poslal generální manažer BioWare, tedy Casey Hudson, zaměstnancům. Na tomhle místě je zase nutný jenom jako říct, že ten e-mail otiskl opět Kotaku, opět Jason Schreier. My jsme jako neviděli zdroj jiný než ten, co je na tom Kotaku, takže takhle to mohlo být i nemuselo. Já si osobně myslím, že to asi je skutečný e-mail nebo skutečný znění toho e-mailu, ale jenom prostě podotýkám, že to samozřejmě jenom jedna část, jedna verze. Casey Hudson nikde dál nekomentoval, ano, to jsem jim poslal. Ale pokud budeme teda chvilku to brát tak, že teda skutečně to, co napsal, je pravda, tak je to mail, který je v úplném rozporu s tím, co říkalo BioWare. Protože v tom mailu padne, že ty problémy, které v tom článku jsou zmíněny, v tom studiu skutečně jsou, a že se těma problémama chtějí zabývat, nebo že se jima zabývají. A on tam vlastně říká, že v momentě, kdy se vracel zpátky do BioWare v roce 2017, tedy co by generální manažer toho studia, tak že vlastně tam přicházel s touhle misí, jako vylepšit tu nějakou kulturu, přesně tak na tom pracovišti, vylepšit ty podmínky, změnit ty postupy vývojářský, tak aby se právě nestávalo to, co se stalo nejenom s Anthem, ale i s Dragon Age Inquisition nebo s tím Mass Effectem posledním, a že vlastně to nedokázal. A to tam explicitně řekne, že prostě nebudu vám tady tvrdit, že jsem svoji práci odvedl dobře, takhle to vypadá, že jsem jí vlastně neodvedl vůbec. To působí jako, že to je v rozporu s tím oficiálním vyjádřením prvním, který bylo určený pro veřejnost. Možná by bylo oboustranně výhodnější, kdyby takovýhle zprávu vyslali světu BioWare prostě oficiálně. Mě to udivuje z toho pohledu, že skutečně tady se nejedná přesně o nějaké vystoupení v televizi živý nebo něco, co prostě nejde kontrolovat a nejde na to reagovat. Na druhou stranu mě to vlastně tolik nepřekvapuje, že se ty vyjádření lišej, protože takhle občas ty korporáty prostě fungují, že skutečně jako levá ruka neví, co dělá pravá ruka, i třeba na postu toho vedení, a tím neomlouvám, že se to stalo, ale umím si prostě představit, jak se to stalo. Každopádně nevysílá to vůbec dobrý světlo. Co ještě Casey Hudson říká, tak možná podotýká, že se mu ale stejně to vyznění toho článku příliš nelíbí, protože v některých místech, na některých bodech skutečně zmiňuje jednotlivce a mluví o nich jako, Jason Schreier v tom článku, jako o strujcích toho problému na nějakých místech. Ať už zprostředkovaně na základě toho, co mu řekli ty oslovený výváři, anebo co on si dovodil, nebo co tam prostě uvedl. Chápu. A
to Casey Hudson označil za věc, kvůli který to prostě jako nechtějí komentovat, dál se k tomu vyjadřovat, protože mu to přijde neférový, je to týmová práce a prostě jako obvinovat jenom jednotlivce je prostě špatně. No a pak v tom mailu samozřejmě jakoby těm zaměstnancům, který teda šel tou interní poštou a neměl se asi teda dostat na veřejnost, tak tam vlastně už jenom říká, že se budou dál snažit to vylepšovat, že je chystají, čekají nějaký jako společný komunitní akce uvnitř té společnosti a že dál jako bude velice otevřený jakýkoliv kritice, jakýmkoliv nápadům, se kterýma by kdo přišel. A zároveň tam ještě úplně na závěr říká, že pokud někdo chcete osobní schůzku, napište, vybukujte si a prostě můžeme se pobavit spolu. A je to takový zvláštní, protože na to spousta lidí reaguje různě. Někdo říká, jako, že to se děje všude, měli byste psát o tom, že se to děje všude. Někdo říká, že prostě tohle je jenom jako obrana něčeho, co už se stalo a jenom prostě vlastně se to asi mělo dostat na veřejnost, aby jako ta veřejnost věděla, že prostě teda BioWare se chytli za nos a nasypali si popel na hlavu, ale že se nic nezmění a tak dál. Je to strašně těžká, svízelná situace. Někdo dokonce obvinil Jasona Schreiera, že vlastně jako zapříčiní konec téhle společnosti. To se nestane na základě jedný jako události. Jednak a jednak on o ní informuje, pokud je to teda pravdivý. On není strujcem toho, co se tam dělo. Takže opravdu jako je to velice polarizující téma, jako složitý a těžký. Dál se tomu asi věnovat nebudeme, protože si myslím, že jako všechno bylo vyřčeno a teď už je skutečně zase jenom na vývojářích, aby ta práce, případně pak nějaký takovýhle report o tom, jak to probíhalo v případě další hry, prostě potvrdil anebo vyvrátil to, jestli skutečně ty slova, které tady Casey Hudson říká, jsou pravdivé. Co se týče toho, že to je nějaký únik interního mailu, mě jenom v souvislosti s tím, co jsi tady vyprávěl, během toho tvýho povídání napadlo, že by to taky nemusel být první ani poslední případ v historii, kdy takový mail je psaný sice zaměstnancům nebo lidem dovnitř, ale třeba i počítá s tím, že se ven může dostat, že občas se tohle to děje. Neříkám, že je to nutně tenhle případ. Takže proto je to psaný takhle. Na druhou stranu, ještě když si vlastně uvědomíme, tak je to několik dní zpátky v souvislosti s tím, když se objevily ty zprávy o tom, že Anthem, to bylo ještě před tím článkem, že Anthem je vlastně prodejně úspěšná hra, tak Casey Hudson na blogu BioWare psal, jakože, tak jako bylo to trochu těžký, ale je to v pohodě, máme vizi, jedeme, prostě hra se prodává a je to skvělý. To je přece ohromný kontrast. Jo? A Jason Schreier ještě, a to je úplně poslední věc, tak myslím, že den poté, co vyšel ten článek, to znamená včera ve středu, tak v New York Times zveřejnil článek, nebo byl otištěný jeho článek a ten i na základě této storky z BioWare vlastně znovu vyzývá vývojáře, aby se spojili a aby založili odbory v Americe, takže třeba to povede k tomu. Pojďme se posunout teda k něčemu veselějšímu, nebo minimálně ne tak kontroverznímu, a to jsou novinky na konto hry Starlink Battle for Atlas, což je záležitost od Ubisoftu, která vyšla loni na podzim, oznámila byla na E3 už v roce 2017, mě musím říct, zaujala tehdy na první pohled a líbil se mi dokonce i ten výsledek. Zaujalo mě to tou arkádovou hratelností, tou stylizací, ne nepodobnou třeba No Man's Sky, a to, že to je vlastně takový retro sci-fi křísnutý 80. nebo 70. letama, tak jak výváři vlastně říkali, ušitý na míru těm, kteří sledovali právě třeba animovaný seriály pro teenagery v 80. letech, věci jako Transformers, Hromkočky a tak dále. Říkám, že tomu se to nutně podobá, ale je v tom určitý takový styl. Tato hra od nás získala poměrně slušný hodnocení, ale nejen my, ale obecně ve světě a i u nás kritici podotýkali, že její slabinou je ten Toys to Life model, který byl její nedílnou součástí, tedy nutnost koupit si nějakou krabici, ve které jsou i ty hračky, ty lodě, a dokupovat si ty rozšíření tímhletím způsobem. A i když byla na trhu digitální edice, tak její nacenění, čistě digitální edice, tím myslím, že si nepotřeboval žádný ty figurky, ze kterých by si skládal ty lodě, piloty a ty zbraně. Jasně. Tak bylo zjevný, že i tou nastavenou cenovkou je jako handicapovaná, nebo je to věc, která je na druhý kolej, že si vlastně Ubisoft nepřál, aby ta digitální verze převálcovala tu krabicovou, klasickou, a samozřejmě chtěli, tak jako předchůdci, autoři LEGO Dimensions, Skylanders a nebo Disney Infinity, aby jim fungoval ten model s těma hračkama, ale bylo to prostě uvnitř té hry špatně nastavený, takže ta hra, byť byla skvělá, tak prostě trpěla tím, že dávala tomu člověku jasně a příliš hlasitě najevo, že mu tady neukáže nějaký zbraně, protože si je nekoupil ještě ty hračky, tyhle ty lodě si nevyzkouší, tyhle ty piloty a jejich speciální schopnosti. Výváři si toho uvědomili, jsou si toho velmi dobře vědomí,
A přišli s oznámením, který není nečekaný, ale přesto má takovou jako zajímavou souvislost. Teďka v dubnu nás čeká dosud největší rozšíření pro Starlink, který přijde na všechny platformy, to znamená nejen na Switch, ale i na ty další konzole, na PCčku ta hra není. Na Switchi bude obohacený, protože tam jeho součástí bude i ten speciální zase obsah, který vychází z licence Star Foxu, kterou má Ubisoft poskytnutou od Nintendo, takže tam budou nějaký speciální mise jako od Foxe a těch jeho parťáků, ale i když to máš na PS4 nebo na Xboxu, tak se můžeš těšit fakt na jako velkorysou porci nových misí, mají tam přibýt nějaký závody. Ale těsně předtím, než tenhle ten obsah rozšiřující vyšel, tak se výváře ozvali s informací, že už nebudou vyrábět a prodávat žádný další hračky související se Starlinkem. To je docela drsný, jo. A prostě tenhle ten model obchodní a ta sázka na ten Toys to Life business jim vůbec zjevně nevyšla. A bohužel se tak potvrdilo to, co říkali lidi už v tom roce 2017, kdy to představovali, jako jdete s tím pozdě, nebo už lidi před váma, já jsem tady ty hry jmenoval, jsou to ty Lego Dimensions, Skylanders, Disney Infinity, už tu chvíli ta bublina splaskávala a bylo zjevný, že i tyhle ty hry a jejich autoři měli obrovský potíže s tím ty hračky udat a to množství, a to bylo pro Starlink taky typický, že má x pilotů, x lodí, x všech možných balíčků, těch zbraní, že to tě nutí prostě vytvářet obrovský investice do výroby těchto věcí, musíš to mít naskladněný, musí to mít všichni ty prodejci a prostě se to neprodává dostatečně rychle, takže těch hraček oni se teďka vzdávají. Z druhé strany to ale neznamená konec Starlinku jako takovýho, ta expanze pochopitelně vyjde, akorát ty nový lodě, co v ní přijdou, noví piloti, nový zbraně, ty nebudou prostě už na žádný hračky vázaný, to bude digitální, prostě to bude digitální čistě, ale z toho, jak je vlastně ten vzkaz těm hráčům stavěný, to vypadá, že budou i do budoucna Starlink ještě nějak rozšiřovat. Jo, že to není úplně konec. A že to nemusí být konec toho prvního dílu. Nebo že prostě s tou značkou jednoduše počítají do budoucna, ačkoliv se teda už vzdali té vize těch modulárních lodí, která jinak byla vtipná, protože samozřejmě od Disney Infinity nebo podobných to odlišovalo to, že to nebyla jenom ta jedna figurka, kterou si umístil na nějaký podstavec, že to bylo teda i o tom, že to mohlo být přidělený přímo k tomu gamepadu, ale ta finta teda měla spočívat, nebo to hlavní kouzlo, byť to teda úplně nevyšlo, že si prostě to postupně osáží, tam dáš nějaký pilota libovolného na něj tu libovolnou loď, přiděláš si ty zbraně libovolně, dokonce i můžeš si vybrat, jestli střílí dopředu, dozadu, jak je to to, tak ale jako prostě nevyšlo to. A já jenom teda doplním nad rámec těch informací, které tady padly, že to všechno vlastně trochu souvisí s tou jako nešťastně nastavenou cenovou politikou, kdy my jsme to tady té recenzi taky rozebírali. Prostě já mám pocit, že opravdu ty hračky, ta cena a to, jak příliš se to snažil jako Ubisoft protlačit na úkor té čistě digitální verze, stálo za tím, že to jako spoustu lidí jako odradilo, nebo vlastně to znemožnilo, nebo prostě vzal jim to chuť vůbec se do té hry pustit a vyzkoušet jí, tak třeba díky tomu teďka chytne jako druhý dech. Tak uvidíme. Já nás přesunu k Borderlands 3. My vlastně, když jsme tady dělali novinky, tak to bylo krátce předtím, než oficiálně tady došlo na oznámení těch věcí, na které jsme čekali, tedy na datum vydání, na potvrzení toho, že půjde o exkluzivitu pro Epic Games Store. Tohle všechno se stalo, to zhrnutí je takový, že 13.9. ta hra vyjde, exkluzivita pro Epic Games Store je v úvozovkách pouze půlroční, takže pak už bude hra k dispozici zase dál. Nicméně, co je trochu zajímavější, bych řekl, než tohle, co jsme už vlastně věděli z těch úniků těch reklam a nějakých dalších věcí, tak je vlastně potvrzení už i ze strany Gearboxu, že hra bude mít split screen, což je docela super. Souběžně s tím, kdy oni řekli, nebo kde se pro někoho vyjádřili, že skutečně split screen bude, protože byl vidět v novém videu na kanále PlayStation, v nějakém novém sestřihu, prostě announcement trailer a asi ve dvou vteřinách je tam ta rozdělená obrazovka vidět, takže oni na to zareagovali, řekli ano, je to tak, je to pravda, ale bude to pouze pro konzole. Současně s tím se objevila tato zmínka na Microsoft Store, kde se objevila ta hra před prodeji, a vlastně kde ten split screen je tam napsaný jako podporovaný nějaký mod multiplayeru. No a to není první ani poslední hra, která právě v konzolové verzi split screen má a na PC nemá, protože to byl i případ třeba prvního Battlefrontu, myslím toho prvního od DICE. Je to možný, je asi vidět, že opravdu na to výváři koukají trochu jinak a vlastně neočekávají, že by hráči, kteří si koupí PC verzi, si jí v dnešní době už velice jednoduše třeba chtěli pustit v obýváku nebo prostě na gauči, nebo ale ani ne na gauči, prostě ve dvou, já nevím, bráchů třeba, že jo, nebo prostě nevím, někde jako ve dvou lidech, takže je docela zajímavý, že to prostě na tom PCčku není. Je to škoda. Je to škoda, protože přesně jako na tom PCčku je ten výkon, že jo, který by zvládl nedegradovat třeba ten obraz, jo, na konzolích to prostě bude všelijaký, známe to z jiných her, že jo, já nevím, prostě z Black Ops a podobně.
Takže to je zvláštní rozhodnutí. Každopádně v souvislosti s tím splitscreenem tak se ještě mluvilo o tom, že by hra měla být cross-platform. Nicméně, tato informace je taková jako zvláštní, protože na tom Microsoft Store, o kterém jsem mluvil, kde se objevil ten splitscreen, tak se tam objevilo na krátkou chvilku i to, že to bude mít podporu cross-platform. Já když jsem se na to podíval, na tu zprávu, jenom po půl hodině, co jsem jí jako zblikl, nebo po hodině, co jsem jí zbliknul, tak už tam nebylo. Už tam prostě nikde žádná zmínka o cross-platformu na celý té stránce, na jakýkoliv verzi, v jakýkoliv jazykový mutaci, zkoušel jsem si 4, tak tam prostě jako není. A jedinou fotku, kterou já osobně jsem našel na internetu, tak která by má potvrzovat, že tam teda skutečně nějakou dobu to cross-platform svítilo, tak je to fotka, která je jako ustřižená, nebo prostě jako vyříznutá, jenom ten řádek, kde vlastně není vidět jako v souvislosti s jakou hrou to jako má být. Což bylo takový trochu zvláštní, proto jsem jakoby ani třeba v tom článku na webu to nějak jako extra nezmiňoval. Ale pravdou je, že se ozvali vývojáři a řekli, že je to něco, co hrozně jako chtějí. Očividně to není něco, co by museli nějak dlouho připravovat. To se potvrzují slova jiných vývojářů, kteří říkají, že my zmáčknem čudlík a už to funguje. Takže vlastně řekli, no, že to jako zkoumají a řešejí a pak se k tomu vyjádřejí. Ale myslím si, že to je jejich zájem a bude záležet zejména třeba na Sony, jestli to povolí nebo jestli se k tomu dostanou. Ale je to takřka jistý. Bylo by to pěkný, protože právě ta kooperace nejenže byla vždycky důležitou součástí Borderlands, ale v té nové verzi má být hodně zajímavá. Má tam být vyřešený to, že ty lidi, ačkoliv mají různou úroveň, tak můžou hrát společně, můžou být různě daleko v té hře a každý mu to individuálně scaluje ty nepřátele podle těch jeho vlastních schopností. Rozhodně jo. No ale bohužel kolem Borderlands se netočí teda jenom jako radostné zprávy nebo zprávy plné očekávání, ale i ne úplně příjemné věci, protože hráči si to vyložili po svým, zejména tady tu exkluzivitu půlroční na Epic Games Store a začali útočit svýma recenzema na Borderlands 2, zejména na Steamu. Začali teda tam posílat ty negativní recenze, tedy review bombing klasický. Za asi 3 dny to nazbíralo nějakých 2000 negativních recenzí, strašný sešup na tom grafu. A je zajímavý, že Steam na to ještě nezareagoval takovou tou mechanikou, kterou odhalili několik týdnů dozadu, že vlastně budou odfiltrovávat právě to množství, nebo prostě to je to období, kdy se objeví nějaký review bombing, zatím to tam pořád je a tím pádem spadlo i hodnocení té hry. Já mám nový informace o další čerstvý periférii, kterou jsme dosud na konzolích nepoužívali. Tohleto zařízení se jmenuje 3D Radar. Zní to skoro to jako 3D Rudl, který mi to tak trošku i připomíná. Je to periférie, respektive pohybový nožní ovladač, abych to řekl úplně přesně. Ano. Je to rozšiřující ovladač, který slouží pro PlayStation VR a má usnadnit pohyb ve hrách ve virtuálním prostoru. A podle mě tato periférie řeší trochu jako problém, který ne jako neexistuje, ale jako řeší něco, co úplně jako není nutný řešit, ale asi jako předbíhám, protože my jsme neměli možnost si samozřejmě tohleto zařízení vyzkoušet. Jeho autoři ho představili včera nebo v noci na dnešek na PlayStation blogu, na tomto oficiálním místě, ale nejedná se o produkt přímo od Sony, ale produkt, na který je nalepený jako taková ta licence oficiální kvality, nějaký, přesně jasně. Certifikát, kterým to Sony posvěcuje, že je to sice výrobek od jiné firmy, ale měl by splňovat všechny ty kritéria, které Sony aplikuje na takovýhle věci. O co jde? Funguje to úplně jednoduše. Pokud máš pocit, nebo vy máte pocit, že při hraní first person akcí nebo explorativních her ve VR vás pohyb s pomocí levý analogové páčky nebo jiný jakýkoliv, který vykonáváte na gamepadu, nepřijde vám uspokojivý, nefunguje třeba podle vás v tom VR, tak to je zařízení, který by tenhle ten problém mělo odstranit. Vypadá to jako deska přidělaná k tenisáku nebo prostě deska kulatá s nějakým jako s něčím ve spodu, něčím ze spodu. A ty ji nakláníš do všech možných stran, nohy máš na ní pevně umístěný, ten 3D radar nemá žádný tlačítka a tím natáčením a mírou toho sklonu určuješ, jakým směrem se v té hře ta tvoje postava vydá a jak rychle, že jo? Čím víc to nakloníš k tomu danému směru, tím rychleji se tím daným směrem ta postava v tom světě pohybuje. Fakt se těším na to, až po 20 minutách budeš mít křeče v kotníkách, abys to tak jako udržel v nějaký míře. Tyjo, to je já vlastně jako nemám problém uvěřit tomu, že to funguje. Určitě to funguje, že se to dá použít, že se to tak dá ovládat a že to v některých momentech může být jednodušší. Výrobce se odvolává například na kombinaci s tím aim kontrolerem, s takovým tím ovladačem ve tvaru vlastně zbraně, na kterým je taky analogová páčka, s pomocí níž ty se můžeš právě pohybovat a rozhlížíš se
za pomoci samotného rozhlížení, ale někomu to třeba nemusí připadat dostatečný. Tohle to má ten zážitek umocnit. Pravda, taky to není vůbec zadarmo. To zařízení se bude prodávat, až vstoupí na trh 17. června za 120 eur, což mi přijde teda poměrně dost, jakože to je jako slušná cenovka. A ještě jsem si tady teda udělal poznámku, že jakoby už tak nestačilo, že často vypadáš jako úplný blbec, když hraješ v tom VR, jak to máš jako na tom, nejsi si vědom těch věcí okolo, šermuješ s něčím okolo sebe, tak k tomu jako sedíš na židli nebo v křesle a máš jako pod nohama něco a naklání se tam, vypadá to trochu zvláštně. Při launchi to má podporovat podle vývářů nebo podle autorů minimálně 35 her. Mm-hmm. Nějaký další by se mohly objevit, zatím v tom seznamu teda jako nejsou úplně hry, které by to sami o sobě podle mě jako měli nebo mohli prodat, a mělo by tady určitě padnout, že toto zařízení teda už existuje ve verzi pro PCčko. Jasně, že to teda není novinka nějaká. A tak a kde teda jako to je jako nějaký model, který už je prostě osvědčený a funguje, ale není to nepochybně něco, co musí mít doma každý, kdo má PlayStation VR. Pojďme zpátky do Ameriky, do GameStopu, do jednoho z největších, možná i největšího řetězce s videohrama na světě, protože samozřejmě ty pobočky nejsou jenom na území Spojených států. Tenhle ten obchod je třeba z našeho pohledu nevýznamný vzhledem k tomu, že v České republice není a tak dále, samozřejmě jako těch důvodů, proč bychom si o něm nemuseli říkat, je spoustu, ale důležitý je, že trendy, které se projevují napříč videoherním spektrem, tak se v nějaký míře, s nějakým zpožděním i u nás můžou vyskytnout a zpravidla se vyskytují. Hmm. No a proto je důležitý říct, že GameStop ve své historii zaznamenal úplně největší finanční propad, jaký zaznamenal kdykoliv jindy, a jde o to, že za rok 2018, teďka vlastně ukončený na konci března, tak prodělali neskutečných, neuvěřitelných 673 milionů dolarů. Nepochopitelný číslo, obrovská ztráta a něco, co teď bude muset GameStop hodně řešit a opravdu se s tím nějak vyrovnat a nějak se k tomu postavit a zajmout stanovisko. No není tajemstvím, že GameStop hledá už nějakou dobu majitele novýho, a právě aby se dostali z nějakých případných problémů, které se teďka teda zhmotnili za ten rok 2018. Naposledy o tom mluvili v lednu a říkali, že bohužel nikoho nesehnali zatím. To se v té době ještě akcie, ceny akcí téhle společnosti pohybovaly kolem 15 dolarů, ještě to mohlo být docela zajímavý. Teď i na základě téhle zprávy už jsou pod hranicí 10 dolarů za akci, takže už je to jako hodně špatný, bych řekl. A to všechno souvisí teda s transformací herního biznesu, nějakým právě větším nástupem digitálních verzí, snižujícím se počtem těch kopií, které se prodávají na těch klasických fyzických nosičích a krabicovkách, a zároveň je to taky tlak, který vyvinuli vydavatelé her a vývojáři na přeprodej her a vlastně na bazar, na kterým taky GameStop a jeho biznis stál. Přesně o těchto tématech vlastně mluví finanční ředitel společnosti GameStop v rámci zveřejňování těch finančních výsledků v tom earnings callu, skutečně v tom telefonátu konferenčním s těma investorama, a přesně tohle říká. První, co je důležité říct, tak je to, že prodej fyzických kopií her, nových her, klesá každým rokem už nějakou dobu o cca 4 až 5% každý rok klesá. Pro letošní rok oni dokonce předpovídají, možná je to nejenom reflexe toho trhu nebo rychlost toho trhu, možná je to i snaha už dopředu odhadnout nějakou další ztrátu, ale říkají, že očekávají, že ten zájem a tím pádem i teda pokles prodejů bude dokonce až 10% v letošním roce, že to bude ještě dramatičtější. Mm-hmm. A proto se začíná zdát, že ten prodej opravdu těch krabičkových verzí her, který tak mají rádi, zejména hráči na PCčku ještě, že jo, prostě z 90. když se to sbíralo a vypadalo to krásně, jasně, že opravdu jako končí, nebo že už skutečně přichází ten moment, kdy už to přestane být jako relevantní a ty obchody to přestanou nabízet. Protože v přímém kontrastu se ztrátou nebo s nějakým nezájmem o fyzické kopie her, tak zase narůstá zájem o různý merchandise, o různé figurky, trička, jo, komiksy a tak dále, co vlastně se prodává i u nás. Jo, X-Zone na tom staví v podstatě launch každý hry. Mně přijde, jo, že neustále mají nějaký doplňky, které si ty lidi kupují, nebo to nabízejí k nějakým sběratelkám, dělají vlastní. A to je právě to, proč tady zmiňuji ten GameStop, protože některé ty věci skutečně se i promítají sem. Co funguje GameStopu hodně, tak je prodej vlastně digitálního, neherního nějakého softwaru nebo nějakého artiklu. A tam zmiňují zejména takové ty předplacené kartičky, kdy si koupíš předplatný na PSN-ko nebo nějaký peníze do Fortniteu. No, zároveň a tak dále. V této souvislosti teda je mnohem důležitější zprávou to, o čem jsme se tady bavili pár dílů zpátky. A sice, že Sony už neumožní prodávat vlastně právě jakoby ty digitální klíče na plný hry ve fyzických prodejnách. A zároveň i to, co jsem zaregistroval jenom jako okrajově, protože mě to tolik nezajímalo, že se tomu GameStop prej pár dní ještě jako bránil a snažil
se to prodávat navzdory tomu, že už od 1. dubna měl být na to zákaz, protože je to, tak? Je to věc, se kterou nejímž prostřednictvím se prostě mohl pomáhat. Přesně tak, to skončí. To je právě ta reflexe toho trhu, nebo to, co se prostě děje a co se bude logicky dít i u nás. Prostě nebudete si moct koupit tady digitální klíč na hru, která je na PSN Store, a kdo ví, možná se to prostě postupně změní i pro všechny ostatní a tak dále. Takže to je to, co to spojuje. Ale na druhou stranu Sony není proti tomu, aby se prodávaly právě tyhle ty jako peníze do té peněženky, ten kredit, že jo, a takovýhle ty věci. Ještě aby. Takže na tom GameStop taky v tom uplynulém roce jako vydělával poměrně dost, ale to všechno je úplně zahlušený tím nejdůležitějším propadem a tím jako tou největší ztrátou, která se dotkne i českých obchodů. A to je obrovský jako nezájem o bazarové hry. A vlastně už i nemožnost nějak ty bazarové hry jako využívat, protože všechno, jak je navázané na nějaký online služby, všechno je prostě i ze strany těch vydavatelů uděláno tak, aby to nešlo tak jednoduše vracet a zpátky. Míň i příběhových her, když to vezmeme i žánrově, tak to přestává mít jako smysl. Tam byl obrovský propad o 12% v loňském roce a ten bazar, na kterým vlastně stál ten business GameStopu poměrně výrazně, tak najednou zmizel a není. A i to je to dílo, proč skutečně na konci té závěrky bylo těch neskutečných bezmála 700 milionů ve ztrátě. Ty jsi říkal, že to je něco, co se teďka děje za velkou louží, ale dá se očekávat, že to je třeba nějaký celosvětový trend, který jako se na těch dalších trzích projeví až časem. Máš představu právě stran toho, jestli už se něco takového děje i tady u nás? Já myslím, že minimálně přichází příprava na to, že skutečně hry budou ve velké míře prodávány digitálně. Nesnad, že by jednotliví prodejci, a teď pojďme zmiňovat ty největší, to znamená už jednou tady zmíněný X-Zone nebo JRC, nebo respektive JRC a X-Zone, pokud to máme vzít podle velikosti, tak oni se to připravujou a ještě nejsou nějaký reální plány, ale třeba Martin Schovanec, tedy provozovatel X-Zone, který u příležitosti 18 let tohohle z toho obchodu vydal nějakou zprávu a tak dále, tak vlastně řekl, že se na to těší. Že je to pro ně výzva, digitální distribuce, nějak se s tím vypořádat, jo? Že prostě přijdou třeba o tu vlnu těch zájemců, o krabičkový verze. Takže tam nějaká příprava přichází. A co se týče JRC, tak tam ty informace a zprávy o tom, jak se jim daří, jsou trochu starší, jsou minimálně rok starý, z vlastně předloňského roku. A mluví se o tom, že ačkoliv měli obrovské tržby, 573 milionů korun, oproti asi 140 milionům korun, který utrží ročně X-Zone, tak že i u nich skutečně jedou trička, jedou nějaký doplňkový předměty, sběratelský edice těch her a tak dále. A co je zajímavé, tak údajně teda v JRC hodně frčej fyzický verze konzolových her, ale to bylo právě zmíněné před těma dvoma rokama, nebo to je za období roku 2017, v roce 2018, a tam vlastně bylo zmíněno, že lidi jako nechtějí ty hry stahovat a proto si je chodí kupovat. Jenomže i to se podle mě trochu mění a i za ten rok 2018 se to zase nějakým způsobem posunulo dál. Takže možná ani tohle už není úplně relevantní věc a i JRC se s tím bude muset nějak vypořádat. Takže to, co je teď v Americe, může být u nás za rok, za dva, ale myslím, že je to nevyhnutelný. Dobrá, pojďme na další téma. Já pro vás mám informace hned o trojici her a budeme se bavit o jejich vydávání, ne nutně k datech vydání, ale něčím, co s vydáváním souvisí. Tou první z těch her bude Super Meat Boy, který měl vyjít už teďka někdy v dubnu, bez přesnějšího určení, míří v PC verzi exkluzivně na Epic Games Store, jinak samozřejmě ta hra bude i na konzolích, ale je to jako Epic Games Store exkluzivita momentálně. A vývojáři oznámili, že hra vyjde pozdějc, neřekli, který měsíc, natož pak přesný datum vydání, a řekli, že to nebude o mnoho později. A odvolávají se přitom na to, že se chtěli jednoduše vyhnout crunchi a všem těm nepříjemnostem, který souvisí s tím dokončováním. Přičemž říkají, že by to mohli i stihnout, kdyby jo chtěli, že by stihli ten termín prostě a Super Meat Boy novej by vyšel teďka v dubnu. Ale museli by tomu obětovat svůj mysl, svoje tělo a veškerý společenský život, a to sami jako říkají, že by podle nich bylo hloupý, makají fakt hodně. Aspoň tak to jako popisujou, ale zároveň si chtějí uhlídat ten balanc mezi tou prací a tím soukromým životem, aby je to prostě neničilo, a dodávají, že samozřejmě mají to štěstí, že si ty podmínky můžou diktovat sami a rozhodnout se, jestli tu hru odložit a prostě nechat fanoušky čekat o něco díl, což je samozřejmě nepříjemný, anebo prostě se vybičovat k těm šíleným výkonům, na základě kterých by to třeba stihli, ale pak by museli si dopřát o to větší volno, nebo je by to úplně masakrovalo, a říkají, že to je samozřejmě jejich výhoda, že nevlastní žádná zlá korporace, jak oni říkají, která by jim prostě šlapala za krk a říkala jim, musí to prostě v dubnu vyjít, stůj co stůj. Na Fortnite. Jo, na Frostbite, to ne Fortnite.
na Fortnite byla dobrý, že to může být na ne. Epic Game Store alias na Fortniteu. Na Frostbiteu, co chtěl říct. Tou další hrou, o který si budeme povídat, je Octopath Traveler, mm-hmm. což je v tuhle chvíli exkluzivní věc pro Switch, která vyšla v červenci 2018 a zdá se, že vyjde i na PCčko, protože se záznam o té PCčkové verzi objevil na nebo v databázi korejské ratingové organizace, mm-hmm. která má ze všech těch databází ratingových organizací po světě úplně tu největší relevanci stran toho, že když tam něco neoznámeného objeví, tak se to fakt v 99% velice brzo navíc, ne, že to trvá několik měsíců, jako třeba v případě PEGI nebo té brazilské, to taky hodně vyká. A tady to často jako předzvěst toho, že týden na to nebo 14 dní na to se to potvrzuje, tak uvidíme. Samozřejmě podrobnosti neznáme, jinak připomenu jenom, že to je hra od Square Enix a studia Acquire, který se na tom taky podílelo, no a prostě zdá se skutečně, že bychom se té PCčkové verze mohli dočkat, což zase není tak nepravděpodobný, protože běží na Unreal Engineu hra. V mojí hlavě Octopath Traveler je vždycky pokračováním Octodadu. Prostě já vždycky vidím Octodad, když se řekne Octopath, víš, takový toho šílenýho. No já si to pamatuju, jak si hrál za Chobotnici, co se vydává za otce za rodiny, otce. To je v podstatě z mýho života teď. Ano, tak já to takhle vidím v hlavě, prostě tuhle hru. No a pokud jde o třeba takový nějaký odklady nebo čekání, jak jsme se tady bavili o tom, že prostě, já nevím, budeme muset čekat možná ne do dubna, ale do května třeba, než vyjde Super Meat Boy, nebo pokud jde o to, že někdo může být netrpělivý, říká si sakra, tak ten Octopath vyšel už v červenci 2018, tak dočkám se té PCčkový verze. A kdy? Tak trpělivosti by vás naučilo, kdybyste hráli na Macu, což samo o sobě se může zdát i bizarní, a já to tady netlačím z toho důvodu, že třeba jako Apple používám v tuhle chvíli, nic mi z Cupertina nepřišlo, žádná obálka. Ale mohlo by přijít. Ale klidně by mohlo, když tady tuhle tu informaci dáváme to jako takový bombónek, že na Macu v těchto dnech, nebo pro Mac OS, vychází Call of Duty Black Ops 3. 4. 3. Ne čtyřka, ale trojka, to znamená hra z roku 2015, ten port má na starost společnost Aspyr, naštěstí se tato verze objevila už i normálně na Steamu, že to není jako dřív, když ta Macová verze vyšla, ale byla k dispozici úplně individuálně, musel si za ní zvlášť platit, no je to takový prostě jako legrační, protože to ani není nějaký jako díl, na který by se v rámci série Call of Duty Macový zapomnělo, ale je to v tuhle chvíli aktuálně ten nejnovější díl, který je na Macu k dispozici, takže zatímco některé hry vychází souběžně na Mac, některé o něco později, tak některé, ačkoliv jsou to obrovské hity, vychází třeba i téměř po 4 letech a po 3 dalších hrách, které mezi tím stačily vyjít na PC, respektive na Windows a na ostatní konzole. Hold, musíte být trpěliví, když chcete hrát na Apple, což neplatí jenom pokud jde o vydávání her jako takových, ale obecně potřebujete být trpěliví. Nevím, jestli si můžeš zahrát na Macu Sekiro. A asi myslím, že není k dispozici. Možná něco se Sekirou. Možná se Sekirou. Protože to je další záležitost, o které si budeme povídat. Nesnad nutně o té hře jako takový, ale o tom, že se po internetu, tak jako po různu, rozhořela diskuze právě ještě jednou na téma té obtížnosti. My jsme ji řešili ve Vidcastu, bavili jsme se o tom, jestli by to vývojářům z From Software nějak uškodilo, zda by to bylo až příliš složitý, nebo prostě jsme tady o tom takhle filozofovali. No a na to konto vyšlo i několik velice jako vlastně povedených komentářů. A témat, například na Kotaku, já jsem vždycky Zdeňkovi říkal, hele, tak někdo další to napsal, pojďme se podívat do komentářů k tomu komentáři, protože mě mrzelo, že se všechny nesly v jednom duchu, že kolikrát ty komentáře byly velice jako chytře postavený, kolikrát je nepsali lidi, kteří mají Sekiro problém dohrát. Tím chci říct, že ten člověk, ten pisatel, nebyl jako někdo, kdo to neumí hrát. A nebyl proto motivovaný jakoby to psát z toho důvodu, že by failoval. Přesně, jasně. A přesto drtivá většina těch komentářů, těch čtenářů se pak nesla v tom duchu, jako si blbec a neumíš to hrát a proto říkáš, jako, že například přítomnost nějakého volby obtížnosti nebo asistovaného módu by tu hru nezničila. Jenomže zatímco většina lidí, neříkám nutně v těch článcích, já jsem je všechny nečet, ale většina lidí spíš jako se vyjadřuje k tomu, zda by to tam mělo být nebo nemělo být, tak jsou tady i vývojáři jiný, který nabízejí už i nějaké konkrétní řešení nebo mají nějakou vizi, jak by to mohlo vypadat. No a jedním z nich je i Matt Thorson, což je Kanaďan, vývojář a tvůrce například hry Celeste, kterou pravděpodobně asi znáte, sbírala spoustu ocenění. Matt Thorson vlastně nejdřív říká, že má rád Sekiro, užívá si to a hraje tu hru. A má ji rád a líbí se mu. Dobrý a je to strašně důležitý. Jako, že to nevychází tak, z kritiky nebo nějakého jako zaujetí. On se možná i tak trochu právě brání, chce předejít nějakým komentářům, zase jako ty jsi úplně blbeček, neumíš to hrát, tak radši prostě si hraje, já nevím, Viva Piñata nebo něco takového. Takže on říká, že to má rád. Nicméně říká. Viva Piñata je dost těžká, to nám pak by někdo napsal. Ale je barevná, lidi myslí, že to je hra pro děti. Nicméně,
on vlastně teda začal rozepisovat, jak by si to představoval, i právě na základě toho, jak přistoupili k nějakému asistovanému režimu v Celeste. A říká, že vlastně co je úplně nejdůležitější, tou klíčovou myšlenkou nějaký jako snadnější obtížnosti je, aby byla jako upravitelná na míru tomu hráči, a aby nedělal hru triviální, protože to není to, co ty hráči chtějí. Oni jako nechtějí mít hru, ve které neumřou a jen takhle budou držet čudlík, protože to nebaví nikoho, ani hráče, který nezvládnou aktuální obtížnost Sekira. Takže on říká, to je to prostě nejdůležitější, aby jako každý se cítil, že je to pro něj ta správná výzva. Mm-hmm. To samozřejmě je poměrně složitý nastavit, protože my jsme se tady bavili třeba o tom, že by prostě, snížil by se účinek toho poškození, který ti dávají ty nepřátelé, nebo naopak se zvýšilo poškození, který ty jim dáváš. Ale on říká, že jako by to potřeboval jako tweakovat trochu víc. Mluví o tom, že by se ta hra mohla třeba zpomalit trošku. V momentě, kdy začne souboj, že by to bylo třeba na 80%, že by to mohlo teoreticky být nastavený až do poloviční rychlosti těch soubojů, které tam probíhají. Že to by těm hráčům mohlo pomoct. Další věc, kterou on předhazuje jako řešení, je přidat víc těch možností se znova oživit. Jo, aby to nebyla jenom jedna, dvě, ale aby prostě to bylo třeba nekonečno. Taky říká, až tam to může dojít. Říká taky, že by třeba té hře mohlo prospět, i když s tím moc nesouhlasím, že v momentě, kdy se přikrčíš, tak seš neviditelný. Že na tebe nikdo nezareaguje. Mm-hmm. A to si myslím, že by to už jako celkem rozbilo ten design, protože bys pak prošel jako až k bossovi, dal bys mu zadu stealth kill, pak bys zase skryl, nebo víš, jako, že to si myslím, že už je celkem drastický. Ale co je zajímavý, je, že bys třeba v tom nějakým asistovaným režimu měl nerozbitný ten postoj, nebo jako, že by tě nikdo nemohl dovíst až do toho bodu, kdyby ti dal ránu a zabil tě. Mm-hmm. Což je docela fajn. Případně říká, že bys třeba byl nezranitelný po nějakou dobu. Třeba poté, kdyby ses napil lektvaru, doplnil si zdraví. Takže bys třeba 15 vteřin byl nezranitelný. Další řešení. Ale taky říká, anebo navždycky nezranitelný. Ale to už zase si myslím je až jako příliš drastický v tom ohledu, že by to rozbíjelo tu věc. Co říká je taky důležitý, aby když si nezvolíš ten asistovaný režim, tak aby ses k němu nedostal nějak jinak, než že bys musel jako vyskočit do hlavního menu hry. Abys prostě neměl tu možnost, jako ty člověk, jako to který... To škálovat. Ty jako člověk, který jsi vybral, prostě, že chceš hrát tu hru tak, jak ji udělali ty výváři, tak nikde by na tebe nekoukalo, přepni si to do lehčího režimu. Nebo jako teďka si 70krát umřel tady u toho bose, nechceš zauvažovat, že bys něco jako snížil. No to je něco, co některý hry přímo ti nabízí. Že? Právě, a to mu říká, že nechce. Jako úmrtích ti řeknou, sníž si obtížnost. No, a to právě on jako by se chce vybrat tomu, aby ty jako hardcore hráči se necítili jako... Jako, já nevím, jo, že někdo tahá prostě za nos tím, že jim tady dává nějakou hru, ale ona třeba na pozadí se někde zlehčuje nebo něco takového. Mm-hmm. Takže aby to tam bylo vidět, ale na druhou stranu, v momentě, kdyby si to zapl ten asistovaný režim, tak abys mohl v průběhu té hry si to neustále tweakovat a posouvat podle těch tvých schopností. Jo, takže vlastně úplně opačný ten přístup. Mm-hmm. Je to samozřejmě jako plácnutí do vody, je to jeden vývojář, je to k zamyšlení, proběhla tam nějaká diskuze samozřejmě, ale asi když otevřete Reddit nebo Twitter a obecně, tak najdete další takovýhle různý vlákna, kde se k tomu dáte, můžete vyjádřit a samozřejmě můžete i tady pod tím videem třeba ještě jednou přijít s nějakým vaším řešením, pokud byste se s otevřenou hlavou na to podívali, na místo jako hejtování lidí, kteří by to chtěli a zamysleli se třeba nad tím, jak by to šlo udělat. Představíme si novou hru, ta se jmenuje Dreadful Bond, respektive celým názvem Dario Argento's Dreadful Bond. A to je právě ostatně ten důvod, ten název, proč se o té hře budeme bavit, protože jméno vývojářům z italského milánského studia Clot propůjčil slavný a proslulej Mr. Horrorů, italský režisér, filmař, scénárista a producent Dario Argento. Dario Argento je skutečná legenda strašidelných filmů, prostě člověk, který se desítky let pohybuje v této branži a vlastně skoro s podivem, že se s ním někdo už dřív nepokusil podobným způsobem spojit, nebo možná pokusil a nevyšlo to. V každém případě mám pocit, že je to ten hlavní důvod, proč se o této hře Dreadful Bond teď bude mluvit a že nepochybně. Jinak by byla jednou z mnoha, protože nechci jako podceňovat výváře, nechci říkat, jako, že je špatná. To, co o ní zatím víme, zní docela zajímavě, ale nevybočuje to nijak prostě z toho, co se říká o drtivý většině hororových her. V tuhle chvíli se autoři z tohoto milánského týmu uchází o podporu hráčů na Kickstarteru, spustili tam kampaň, v rámci kterých chtějí vybrat $60,000, což má být asi, no prostě původně to plánovali, dimenzovali podle EU, nebudu se tady teďka pouštět do nějakých propočtů, přičemž z těch $67,000 zatím vybrali necelých 15 000, teď už to možná bude o něco víc a zbývá jim
hrajeme nějakých necelých 20 dní do konce té kampaně, takže jako není vyloučený, že se jim to povede. Dreadful Bond má být černobílej first person horror, který je hodně inspirovaný filmama z 50. a 60. let, takže ano, to už je produkce, který má Argento blízko, i když myslím, že ten jeho vrchol byl v 70. a 80. letech. Samotní autoři říkají, že si přejou, aby prostřednictvím té hry tu Argentovou práci představili novému publiku, tím myslí pochopitelně hráče, který třeba nemusí jeho jako snímky vůbec znát, ano. A zároveň, aby jeho jako styl, vize a ty představy transportovali na tohleto nový médium, kterým samozřejmě myslí ty hry. Oni nezačali tím, že se s Argentem spojili a začali dělat na té hře. Oni tu hru měli nějakým způsobem rozpracovanou a pak ho s tím titulem oslovili, jestli by náhodou neměl zájem stát se jejich mentorem, jejich nějakým jako průvodcem, poradcem, rádcem a jestli by neměl zájem vést jí umělecky. Tato ta funkce art director, jo, nebo art direction, to je prostě strašně jako vágní pojem nebo široký, že prostě my nevíme, jestli on s nima komunikuje na denní bázi, přijde jednou za týden, nebo si zatelefonují jednou za měsíc, nebo mu to ukázali na začátku a pak mu to ukážou na konci. Nepouští se moc do podrobností, kterak on se na tom podílí, ten Argento, což je trochu škoda a naznačuje to, že kdyby ta spolupráce byla jako opravdu těsná, že by se tím rádi pochlubili, takže mám pocit, že to bude spíš, že on tomu bude dávat takový jako nějaký finální touch, nebo že mu to jednou za kvartál ukážou a on řekne si multo bene, nebo prostě tohle předělejte, že nebo něco takového. Přesto by to mohlo být zajímavý, protože ty lidi, kteří jsou nepolíbení tím herním biznisem, i když můžou mít nápady, které se pro hry vůbec nehodí, tak z druhé strany můžou vidět něco, co my, co by hráči přehlížíme, nebo ne, pro samej les nevidíš strom, nebo jak se to říká. To, jak teda ten Archetto tam bude figurovat, jsem říkal. A pokud jde o to, proč on se vlastně rozhodl k týmu připojit nebo jim pomoct, tak říká v tiskové zprávě, která vyšla k té hře, že od počátku, když to viděl, ten projekt rozpracovaný, takže ho to hned zaujalo, že je to téma blízký jeho vlastním tématům, který zpracovával, jeho filmům a jeho vlastním snům. Pokud jde o tu hru jako takovou, tak ta nás vezme na panství Wharton. Staneme se bezejmenou postavou, která nezná svou vlastní identitu, musí v průběhu hry odhalit, budeme sbírat nějaký vodítka, řešit hádanky a musíme samozřejmě rozluštit celou tu záhadu, nějaký to temné tajemství, zjistit, co se tu stalo a podle vývářů je ještě mnohem důležitější taky, proč se to stalo, to, co zjistíme, že se stalo něco, jako kdyby to mělo dvě fáze, kdy nejdřív budeme zjistit, co se stalo a pak budeme muset zjistit, proč k tomu vlastně vůbec došlo. Autoři slibují strašidelný příběh, plný lásky, zrady, alchymie a mysticismu, něco, co má být Argentovi taky vlastní. A tým, tak jako tajnostnumně, když podle mě se snaží jenom dělat zajímavý, varujou, že pokud, nebo že tohle není hra pro každýho a že pokud skutečně nejsi jako připravený čelit pravdě a těm jejím následkům, tak bys tuhle hru ani neměl podpořit na Kickstarteru, ne, že bys ji neměl hrát, ale tak radši tu hru naší ani nepodporujte, pokud nejste, což jako zní vlastně docela zábavně, ale mám pocit, že je to takový jako marketingový cans, aby to udělali trošku zajímavěji. Jejich titul bude pohánět technologie Unreal Engine 4, má vypadat prej opravdu dobře, zatím jsou k dispozici 3 videa, teaser, nějaký krátký film a pak takovej deníček vývojářů. Ano, vypadá slušně, ale zase jako nevybočuje nějak jako ze zavedeného normálu. Přičemž má chlubit nějakým minimalistickým interfejsem, který je z druhé strany vyvážený údajně velice nějakým inovativním zvukovým designem a že zvuk nám bude právě vynahrazovat některé informace, které jsme za normálních okolností ve hrách zvyklí dostávat prostřednictvím toho uživatelského rozhraní pomocí nějakého toho interfejsu. Titul by měl být do prosince 2020. Ale výváři samozřejmě připouští, že můžou nastat nějaké komplikace a v takovém případě by museli titul odložit na rok 2021. Přičemž říkají, že pokud se jim podaří vybrat alespoň 170 tisíc dolarů, tak udělají PlayStation verzi. Neříkají PlayStation 4 verzi, píšou na tom Kickstartu PlayStation verzi, asi už mi již pomýšlí dál. V tuhle chvíli se tedy jedná o čistě PCčkovou záležitost. No a úplným závěrem jenom doplním, což je docela zábavný, že všude to prezentovali ve všech jako novinkách, které já jsem četl, než jsem se pustil právě do těch původních zdrojů, což bývá samozřejmě nejužitečnější, že je to vlastně jako první Argentův kontakt s herním průmyslem. Já jsem tady trochu něco takového naznačil, že on to není tak úplně pravda. Je to poprvé, kdy Argento se má podílet na té hře přímo, ale není to úplně jeho první kontakt s hrama jako takovejma, protože on propůjčil svůj hlas postavě doktora Terence Kejna z Dead Spaceu v italském dubingu. Takže duboval v té italské verzi tuhle tu postavu a navíc údajně, ale to se je téměř jako nedohledatelný pořádně, jak to bylo nebo nebylo, měl údajně vývojářům Dead Spaceu toho prvního poskytnout nějakou zpětnou vazbu k té hře, ale mám pocit, že se pohybujeme na úrovni určitý už jako legendy, protože
Nevím, z čeho ty jako informace, které to replikují a opakují tu zprávu, vychází. Ten původní zdroj se mi nepodařilo dohledat. Třeba byl v nějakým italským, já nevím, herním pořadu v televizi, víš, nebo jest takový. A to je takový, že mohl někde něco k tomu jako říct, ale prostě otázka, jestli skutečně někdo jako jeho postřeh reflektoval. Ta verze o tom dabingu, ta je jako jasný, pravdivá a jistá. Jestli něco dál na tom mohl udělat, nebo jenom jestli třeba výváři řekli, že on nějak inspiroval, ale ne tak, že poslouchal jeho rady, to je něco jiného. Od hororů zpátky na bojiště Battlefield 5. Battlefield se dočkal konečně včera vlastně uvolnění nějaké možnosti pořídit si prémiovou měnu. Mluvilo se o tom poměrně dlouho, ta hra už je venku přes půl roku, půl roku, takže se na to i dlouho čekalo. A tato Battlefield currency, takhle hezky originálně nazvaná, tak vám, tedy hráčům, pokud projevíte zájem, tak umožní koupit nějaké kosmetické věci, umožní koupit si speciální sety postav, který vlastně nepřijdou s žádnou výhodou, co se týče gameplaye, nebudou v ničem silnější, ale jenom prostě budou cool vypadat a vývojáři z DICE slibujou, že budou mít i nějaký jako příběhový pozadí, takže když za ně budeš hrát, tak jako se do ní nějak, nevím, jak tohle může fungovat na ploše multiplayeru, kde jsou anonymní panáci, za který hraješ, jo, prostě hrají za kameru, která lítá a má zbraň, jo, ale dobrý, takže budou tam k dispozici a pak ještě společně s tím, to je vlastně taková jako jediná věc, která trochu posouvá tu samotnou hru, tak jsou nějaký time savery, takhle to oni jakoby zmiňujou, ale jde o to, že si budeš moct koupit vlastně obsah té dané kapitoly, ty bonusy, které se s danou kapitolou v té hře nacházejí, tak si koupit rovnou, nezískáváte postupným hraním. Případně si ještě vlastně zrychlit zisk zkušeností a těch normálních penízků, které v té hře jsou, aby si mohl odemykat ty standardní věci na takový té line těch upgradeů. Aby Battlefield trochu dostal svý vlastní pověsti, tak tyhle ty sliby, co všechno si budeš moct koupit za skutečný peníze, tak zase nám budou hezky dávkovat, protože teď v tuhle chvíli si můžeš koupit prémiovou měnu, ale pořídit si pouze nějaký skiny, pořídit si pouze jenom nějaký nový prostě malůvky na obličej, nový zbraně ve smyslu těch skinů a tak dál. A ty další věci, to znamená ty postavy a ty time savery, tam zatím nejsou a budou tam někdy v průběhu. Zvláštní, nechápu. Co je důležité říct, tak po té kanonádě různé kritiky, která se objevila, že jo, na konto Battlefrontu 2 kvůli lootboxům a tak dál, tak výváři jako mnohokrát upozorňují v rámci nějakých těch oficiálních informací, že vlastně všechno, co si budeš moct koupit za skutečné peníze, tak můžeš v té hře získat tím, že ji budeš hrát a že skutečně nic z toho by nemělo ovlivnit samotnou hratelnost. Na tom poli těch timesaverů je to trochu spekulativní, protože... No právě, tak dostaneš se k něčemu, co má být za odměnu, co může být jako lepší. Jako rychleji, jasně, jo, tam je to podobný a mám trochu strach, že tam zase přijde trochu ta vlna té kritiky, jako bylo u toho Battlefrontu 2, kde vlastně jako spoustu lidí už říkalo, že to je tak trochu pay to win, protože ses prostě dostal k něčemu, co ti teoreticky, jo, třeba prostě tý zbraně to výhodu. Nebo prostě... Přesně tak, takže tady je to takový trochu spekulativní, ale... A prostě je to v té hře, jako už výjimou to z toho nejde a oni se teda zaklínají, že skutečně je to férový. K dispozici pak budou i nějaký bundly, říkají, různých věcí, třeba prostě pár skinů zbraní, pár skinů na obličej, pár skinů nějakého oblečení a tak dál, který se budou taky prodávat. Teďka k dispozici je první z nich, je to starter pack na začátku, takže prostě abys jako nešel do těch multiplayerových módů jenom jako defaultní panák, ale abys teda se mohl nějak vylepšit. Já vlastně nevím, jestli to bude Battlefieldu fungovat, ani nechci se do tohle tady pouštět, protože tam mi to přijde tak strašně jako uzavřený v tom smyslu, že jsou to všechno vojáci, tak nějak vypadají pořád stejně. Prostě není to Fortnite, kde každýho baví mít jiný krumpáč a každýho baví mít prostě místo glideru paraplíčko a takový ty prostě srandy. Tady je to takový zvláštní, asi to jako nějak zapadá do jejich finančního pohledu na tu hru a do těch snah táhnout to tedy co by službu. Jenom doplním, že Battlefield V, a to bylo taky zmíněné v souvislosti s touhle zprávou, má 7 milionů prodaných kopií, což je fajn, ale to méně než jej očekávali a asi to není opravdu nějaký velký mega úspěch. OK, pojďme dál, pojďme na Switch, kam už 12. dubna, to znamená od dneška za týden, zamíří novinka v podobě Labo VR kitu, což je ta rozšiřující periférie pro z této řady Labo, která umožní, jak už název napovídá, Switch obohatit o VR zobrazení, i když takovýho jako jednoduššího druhu. Jasně. No ale nad rámec těch her, které budou součástí toho Labo VR kitu, o nichž jsme si tady povídali, se podpory pro VR dočkají dvě minimálně
dvě už vydané hry. A jsou to skutečný pecky, protože se jedná o hry Super Mario Odyssey a The Legend of Zelda Breath of the Wild. To znamená dvě z nejlepších a taky nejprodávanějších her pro Switch. A vypadá to, že ta podpora by nemusela být vůbec špatná. U toho Mária jde o tři bonusové nějaký speciální mise, které budou tomu VR modu ušitý na míru. Jasně. Bude o nějaký nový obsah, nebudeš moc projít tu celou základní hru, ale podíváš se do už dřív navštívených lokacích, právě jsou tam jakoby i v tom traileru tři vidět. No a otázkou je, jestli třeba ta kamera bude fixní nebo dynamická, jestli bude na nějaký pevný body umístěná, ty se budeš moc jenom rozhlížet, nebo jestli se bude s tou postavou pohybovat, ale na první pohled se zdá, že to bude jinak fungovat třeba jako v těch hrách jako MOS nebo Astrobot Rescue Mission, přesný, který mimochodem ten Astrobot byl Máriem hodně inspirovaný tou hravostí, taky z něj vycházel, takže to přímý vlastně klání těchto dvou značek, ačkoliv Mario to bude mít jako něco nějakou vedlejší aktivitu, bude asi hodně zajímavý. U té Zeldy, tam to vypadá ještě ale mnohem zajímavější, když se s tím pojí určitý otazníky, protože Zelda bude hratelná celá v tom VR režimu. Navíc nebudeš muset začít novou hru, ale bude to aplikovaný na tu stávající hru, ty jenom vlezeš do menu a řekneš, teď chci hrát ve VR, hraješ ve VR, jak dlouho chceš, zdá se, a v chvíli, kdy tě to omrzí, tak můžeš z toho VR režimu zase vystoupit, aniž by si tu hru musel vypínat, jenom ji prostě přerušíš, nevrací se do menu, nebo nevrací se do základního menu, jenom do takové té pauzy, vypneš ten VR režim a prostě pořád pokračuješ a má to být aplikovaný na celou tu hru. Jedinou výjimkou budou údajně filmečky ty předrendrované, prostě na ty to nebude mít vliv, ty budeš sledovat v klasickém 2D. Ale ačkoliv Nintendo teda slibuje, že uvidíme ten svět Linka z úplně jiný perspektivy, kterou jako nám to VR nabídne a že je samozřejmě skvělý, že takovýhle jako kvalitní tituly se té podpory VRka obecný rovině dočkají. Konec konců ono se už před tím oficiálním představením toho VR od Nintendo mluvilo o tom z těch zákulisních informací, že právě se chystají i nějaký jako VR podpora pro ty slavné značky. Tak já jsem tady mluvil o nějaký jako nejistotě. No a ta se pořád pojí jako s těma věcma, které jsme jako zmiňovali, ale v souvislosti s těma původními k titulama, který už známe a víme, jako, jak vypadají a že jsou vlastně docela náročné a jak využívají možnosti Switche, je to možná ještě palčivější otázka než v případě těch nových titulů, které jsou možnostem Switche a toho jeho VR řešení ušitý na míru. Takže lidi se ptají, jaký vliv na ten prožitek a na to fungování bude mít rozlišení teda toho zařízení, to, že to ten maximální rozlišení toho displeje 720p, jaký vliv bude mít třeba frame rate, který kolikrát u těch her není na 60 fps, ale na 30, a to víme, že už není pak o pohodlí, ale že se to opravdu pojí těch 30 snímků za sekundu s vyvoláváním té nevolnosti a z těch opravdu těch nepříjemných pocitů, že to prostě nice. Není jenom o tvým jako estetickým zážitku, ale o tom, že těch 30 snímků se zdálo být málo. Bude to znamenat, že bude ta grafika nějakým downgradeovaná u těch titulů, to Nintendo zatím jako nezmínilo právě, aby mohli třeba navýšit ten počet snímků za vteřinu, jak to bude, nebo za sekundu, jak to bude s držením toho zařízení, protože ten headset, jak už my jsme tady probírali, nemá žádný popruhy, nemá žádný halo na hlavu, žádnou korunu, tyho u všech těch ostatních miniher, které jsou právě ušitý na míru těm toikonům papírovým, nějakým způsobem ten headset držíš nebo ho máš připojený k těm papírovým periferiím, které jsou nedílnou součástí těch ostatních miniher. Já si to vlastně nedokážu zatím v praxi představit, protože my jsme viděli nějaký záběry ze hry, ale ne jak to někdo hraje, jakože to teda přidělám, jako dám headset do toho, nebo switch do toho headsetu, přidělám k němu ty joycony po levý, po pravý straně a budu tu Zeldu hrát, takže celou dobu to budu držet ten jako headset před sebou, nebo se nakonec objeví nějaká ta možnost, jak si to nandat na hlavu, aniž bych ten headset držel, která zatím jako nebyla zmíněna, nebyla vůbec jako prezentovaná, a bude to vůbec možný vzhledem k tomu, že ten headset bude jako těžší, než je obvyklý, protože ten samotný switch něco váží a naopak ten headset je vlastně teda částečně tvořený plastem, pak jsou tam ty čočky pochopitelně, ale tvořený i tím kartonem. A to může to zařízení prostě značně namáhat. Tyhle ty odpovědi prostě nevíme. Dovíme se je jednak částečně už toho 12. dubna, kdy vychází ten VR kit, a pak 25. dubna, kdy vychází obě tyhle ty VR rozšíření, co by free updaty pro ty stávající hry, což je super, že to je bezplatná záležitost. No a jinak jenom doplním, že to není poprvé, kdy se něco z laba aplikovalo na nějaký už starší existující titul, protože třeba ten vehicle kit, respektive řídítka z něj, šli použít posléze po vydání i u hry Mario Kart 8 Deluxe, co by samozřejmě jako periferie ovládací, co by řídítka nebo nějaký improvizovaný volant, a podobně volají teďka fanoušci Nintendo po tom, aby Captain Toad Treasure Tracker dostal taky tu podporu VR, protože i já musím říct, že uznávám, že to je jedna z her, pro kterou by se to hodně hodilo, a přitom to nemuselo být jako neřešitelný po technické stránce. Souhlas.
Moje předposlední zpráva se týká Minecraftu, velice rychle. Minecraft v té PC verzi, v té javové PC verzi, tedy úplně v té hlavní a základní, která tuhle hru pak dokázala rozšířit i dál na další platformy, mobily, konzole, tak dosáhla na obrovský milník a ten milník se jmenuje 30 milionů prodaných kusů. Obrovský číslo, který neustále vlastně už od prvních nějakých verzí toho webu, tam pořád je znázorněný nějakým tím počítadlem, teďka to samozřejmě převedení do nějaký hezčí grafiky, než to bývávalo před lety, ale pořád to tam je. Ten milník padl včera, už dneska, když jsem připravoval ty novinky, tak to počítadlo ukazovalo 30 milionů 9714, takže byli schopni za necelý 24 hodin prodat skoro další 10 000 kusů, o co by za to malí výváři dali, jestli by za to sekali ruce. Hru si pořád můžete koupit, pořád stojí 24 euro. To mě teda docela překvapilo, že stojí tolik. A nebo si můžeš získat v Game Passu, ale ne na PCčku. Ta PCčková verze je samozřejmě stále nejpopulárnější, alespoň podle té komunity, protože na ní jdou aplikovat všechny ty modifikace. Mm-hmm. A to je to, co samozřejmě drží Minecraft taky hodně při životě. Jsou to samozřejmě různý minihry, ale i různý texture packy a tak dál. Vy, kdo hrajete, určitě víte. No a snad jenom připomenu, že Minecraft je tak super populární, že ho pravděpodobně vlastní už přes 150 milionů hráčů. Hodně tomu ale pomáhá čínská free-to-play verze, která samozřejmě tohle číslo dost jako mohutně posílila, ale i tak prostě, 154 milionů, tak nějak by to mělo být to počítadlo. Slušnej firmy. Na to všichni se Microsoftu smáli, že když si to kupoval, jo, že Minecraft za Zenitem a že utratil úplně neuvěřitelný prachy za něco, co fungovat nebude. Jak myslím, že se mi to docela jako rentuje, tahle ta investice. Já mám pro vás na závěr úplnou bombu, kterou teďka jako řešili prostě dva dny všichni na internetu. A my jsme jako uvažovali, že to napíšeme, a pak jsme říkali, ale jako, teď to jako není nový. No. Tady to určitě chybět nemůže, ale já to musím zasadit do nějakého kontextu. A to je informace, která se objevila na webu VG247. Tenhle ten magazín měl možnost udělat rozhovor s člověkem, který se jmenuje Tomas Puhac, který má v Remedy na starost komunikaci. A ten připustil v rozhovoru s nima, že Alan Wake 2, regulérní pokračování, bylo skutečně před lety ve vývoji, ale nikdy z toho nic nevzešlo. A prostě internet vybouch a prostě všichni to jako přejímali jako úplně žhavou novinku, ale podle mě je to jako opakování zprávy, která už se v minulosti několikrát objevila, protože Remedy jako, no. opakovaně říkali, že si pohrávají s konceptama, že jsme to řešili, zkoumáme to, řešili se i ty licence, tak jako jo, je to zajímavý, ale je potřeba jako říct si ten příběh celý, nebo netvářit se, že to je úplně nová informace. Důležitý je, že Tomas Puha říká, že v nejbližší době z toho asi nic nebude a v nejbližší době nás to pokračování nečeká, protože mají dost jiný práce. Zajímavý taky je, že on říká, a to je právě jedna z věcí, která se opakovala vlastně cyklicky a vývojářům snad jistá, jasná byla, ale kolikrát hráčům nebyla jasná, tak on říká, my vlastníme práva na Alana Wakea. Protože to se v minulých letech hodně řešilo, kdo ty práva vlastně vlastní, kdo o tom může rozhodnout, protože vývojáři z Remedy samotní někdy házeli jako míč na stranu Microsoftu, že ten by k tomu musel dát pokyn, oni říkali, my ty práva nevlastníme. Teďka ten Tomas Puha řekl něco, co zní samozřejmě dost zajímavé, já jsem si to tady poznamenal celý ten citát, protože v tom rozhovoru padlo, my vlastníme práva na značku Alan Wake. Ale nikdy to není úplně tak jednoduchý, ale ano, my je vlastníme. Jsem říkal, sakra, jako tak co to teda znamená? A zároveň ale říká, že prostě ta věc, která jako je zastavila, myšleno jako Remedy, od toho, aby Alana Wake 2 udělali, nejsou práva, ale byly to prostě čas, peníze a nějaký zdroje, ať už tě myslí lidský, nebo i ty pochopitelně finanční, nebo jakýkoliv další. To je jeho vysvětlení. Já připomenu, že jednička vyšla v roce 2010, nejdřív exkluzivně na Xboxu, proto to byl samozřejmě Microsoftí titul, nebo tak jsme na něj pohlíželi, a posléze v roce 2012 i na PCčko, přičemž v roce 2012 vyšel i ten American Nightmare, co by nějaký jako menší titul, spin-off, ale posléze bylo řečeno, že i v tom American Nightmare se objevují věci, které oni vlastně měli pro tu dvojku přichystaný. Proč jsem říkal, že je důležitý ten kontext, nebo proč je důležitý si ty věci občas zrekapitulovat, aby člověk vlastně jako pochopil, odkaď kam tyhle ty zprávy směřujou, to si řekneme teďka, protože oni na těch posledních letech, minimálně od toho roku 2012, o tom mluvili při nejrůznějších příležitostech. Samozřejmě minimálně vždycky, když chystali nějakou hru jako Quantum Break, ale lidi se jich na to ptali cyklicky. Nejdřív třeba říkali, že jednička podle nich neměla dost velký úspěch, myšleno finančně, že se dostatečně neprodávala. I když z druhé strany pak se objevovaly jako zkazky, že zase je to myšleno, že podle Microsoftu neměla dostatečný jako úspěch nebo neměla
měla takový asi potenciál. Pak mluvili o tom, že na té dvojce začali dělat hned po jedničce, hned po vydání toho prvního dílu, že jim Microsoftu i nabídli, ale ten, že chtěl něco úplně jiného, na čež se posléze zhmotnil Quantum Break, v němž se měla část těch věcí otisknout a část těch věcí, že prostě použili už v tom American Nightmare, jak jsem říkali. A už v červenci 2018, na loni v létě, zase šéf toho studia, což je Telo Virtala, prohlásil, že by to musel posvětit Microsoft, čímž do toho právě vnes určitou tu nejistotu, právě jak se to s těma právama má, ale výsledek je jednoduše takovej, že majitelem práv, nebo práva jako takový na Alana Wakea, vlastní Remedy. Ale vydavatelský práva, nejen na ten první díl, ale zřejmě na značku jako takovou, vlastní Microsoft, je prostě neustále nějakým jako partnerem, tudíž ano, vývojáři můžou na té hře začít pracovat, ale pořád by potřebovali nějakou zelenou od Microsoftu k tomu, aby ji mohli vydat. Že jakože tam má Microsoft zjevně nějaký právo veta a možná i tohleto, ta komplikovaná situace ohledně těch práv je prostě důvodem, proč ta vůle není dostatečná. Nevím, těžko říct, je to škoda, protože Alana Wakea mám rád a čekat prostě 9 let na pokračování přijde fakt dlouho. Hmm. Tak jsme na konci, mám poslední zprávu, která je taková legrační, bych řekl, a kterou tak podle mě už do toho víkendu hezky odpálíme. Gabe Newella nemusím představovat, samozřejmě tvář Valve, společnost si založil ve společnosti Figuro jako šéf, neustále se nechává slyšet na různých jako konferencích a různý memy, no prostě Gabe Newell. Gabe Newell je ale tak slavný, že pravděpodobně je nějaký side job a není to úplně nový vývojář, ale zároveň to musí být nějaký XL model v Číně, protože se z ničeho nic začala objevovat nějaká fotka balení boxerek, pánských boxerek, 4XL boxerek, kde je nějaký tělo poměrně velkého člověka a na něm velmi, velmi amatérsky namontovaná hlava Gabe Newella z fotky, která pochází dle mýho takových 10 let dozadu, kdy nosil ty kulatý brejle a vypadal jako prostě Harry Potter, který hodně rád jí a je mu přes 30. Prostě taková ta slavná fotka, kterou určitě i znáte a víte, teď ji samozřejmě vidíte už namontovanou na ten obal, ale prostě si ho použili v Číně jako modela. Ta společnost, firma, která vyrábí tyhle ty boxerky, se jmenuje Long Dian, a zkráceně Long D. A tohle se teďka začíná jet na Redditu jako takový meme, že jako Long D znamená jako Long Development a že to je jako jeho firma, jo, jako Gabe Newella. No prostě haha, je takový vtípek. Prostě v Číně není nic svatý a vezmou si i takovýhleho člověka. Prostě schváníš nějakýho jako velkého člověka, tak mrkneš někam na Google a prostě pravděpodobně, že na tebe vyskočí Gabe Newell asi docela vysoká. Je to člověk, myslím, který se... Oni potřebují někoho fakt velkýho a on teda ve vší úctě žádný atlet není. Takže asi prostě se jim hodil na toho člověka, vypadá prostě jako zajímavě, tak tam prostě je, no. Objevilo se to na Redditu, jenom abych to tady ještě jako dotáhl. Na Redditu tam to hodil člověk, který si říká Chugnuggets, nějaký redditor. Ta fotka není pak už nikde nějak jako ověřovaná, nebo nějakým způsobem třeba i jiný pohled na tu krabičku s těma boxerkama neexistuje. Je to prostě jedna jediná fotka, vypadá to jako ta slavná koláž This is Wong on so many levels, která projela jako taky internetem a to byl nějaký ten pán Aziat, který seděl na spoustě levelů, našich levelů v té době ještě. Tak to bylo docela vtipný, jo. Takže Gabe je slavný i v Číně. Dobře, dobrá. Tak jsme na samém konci. Já musím říct, že už jako cítím, že je ten pátek, že jsem takový trošičku unavený, tak doufám, že to naše fyzické a psychické rozpoložení neovlivnilo příliš kvalitu tohoto servisu, který se s vám samozřejmě pokusili tak jako vždy nabídnout v té nejlepší možné podobě. Odpočiňte si pěkně o víkendu, my si odpočineme taky a zase pěkně za čerstvo se uvidíme v pondělí, aby jsme vás seznámili s tím, co se v těch dalších dnech stalo. Z našeho pohledu teprve stane. A pokud ještě není 7 dneska v pátek, tak určitě třeba mrkněte na nějaký náš něco sociální rybník a my vám tam třeba hodíme nějakou fotku z předávání České hry roku, která proběhne dneska večer a kam jdeme se podívat s Jirkou. Je to tak. Mějte se moc hezky. Ahoj. Ahoj.